Zpěvačka L King zřejmě prošvihla vlastní svatbu. Měla se vdávat 15. dubna, jenže to zrovna koncertovala. A podle všeho to spíš vypadá, že se svým snoubencem Andrewem Fergusonem rozešli. Nový singl kapely Blink-182 má jenom 35 vteřin. V podstatě během té písničky snad sotva stihnete říct název toho singlu Can't Get You More Pregnant. Právníci Beyoncé poprosili soud, aby zrušil bizarní žalobu kvůli písni Formation, kterou měla Beyoncé údajně ukrást. Zpěvačka je ve vysokém stádiu těhotenství a soudní tahanice jí zrovna nepřidávají. Rihanna vytvořila kolekci luxusních šperků a v obchodech budou k dostání v létě. Zatím se můžete pokochat pohledem.